Ahoj přátelé a vítám vás v novém Vape Talku s Karotkou, ve kterém se opět po roce vrací vaječňák od Adams Vape. A my se na ní podíváme ještě jednou a trošičku jinak. Pojďme na věc. Vaječňák od Adams Vape se nám tady ukazuje již podruhé. Je to příchuť, která byla uvedena na trh vlastně už minulý rok, právě jakožto limitovaná vánoční edice. A minulý rok byla uvedena v počtu 1000 kusů. Letos to máme kusů 1500. A tady ta příchuť, když máte pořadová čísla, tak startuje na 1001. Nemůžete mít teda číslo pod tisícovku, protože vlastně Adams Vape na to navázali. Tady ta příchuť je tedy podle popisku bohatý tradiční vaječný likér, jmenuje se to eggnog. Eggnog mi přijde, že zní podobně, jako když se třeba dusí můj syn na moc velký borůvce, co se snažil sníst, jo? Eggnog. Zní to jako dost podobně. Každopádně, chuť je Christmasy, takže vánoční. Složení je potom kondenzované mléko 4.4, opravdová vanilka 3. Oříšek 2, opravdová skořice 1 a nakonec je klove, což jsem si musím se přiznat vygooglit, je to hřebíček. A já jsem minulý rok řešil jednu věc, která mě na té příchuti extrémně iritovala. A to je to, že máme tady vaječný likér, který neobsahuje vejce. Je to asi jako pomazánkové máslo, které neobsahuje máslo. Nebo tuzemský rum, který v sobě vlastně nemá rum, protože je to vyrobený z brambor. A Adams Vape tedy šli přímo proti Evropské unii a udělali vaječňák bez vajec. Já jsem tady tu věc v minulém roce docela dost řešil a letos vlastně, když se ta příchuť objevila na trhu, tak jsem si ji okamžitě u Ejuice objednal. Potom mi Adam poslal ještě vlastně od nich lahvičku s 13-13, mám z ní velkou radost. A říkal jsem si, hele, dám tomu ještě jednu šanci, ale zkusím se na to podívat trošičku jinak. Všechny příchutě, které pro vás testuji, tak ochutnávám v kapacím atomizéru s jednou spirálkou na stejný výkon, stejný typ spirálky ze stejného drátu a jedu tak nějak pořád stejně, až na to, že jsem někdy loni nebo kdy vyměnil ten atomizér. Ale říkal jsem si, tady ta příchuť mě jakožto milovníka vaječňáku extrémně zajímá. Víte, já jsem byl takovej, nebo jsem takový milovník vaječňáku, že když jsem byl menší, nebudu zmiňovat věk, tak u svojí prababičky jsem pravidelně dostával jen tak jako na jazyček trošičku vaječňáku. Asi se mě chtěla prababička zbavit, těžko říct proč, ale já to chuť prostě miluju. Musím se přiznat, že v posledních několika deseti letech už jsem zmlsanej domácíma vaječňákama, takže ty z krámu ty mi moc jako nechutnají. Ale říkal jsem si, hele, máš tady příchuť vaječňáku. Buď chlap a prostě se k tomu postav čelem. Tak jsem si to normálně namíchal, dal jsem si do toho vlastně Imperii dripperku, hezky jsem to s ním dolil, potom jsem si dal samozřejmě booster, abych měl tu svou nějakou plus minus 9 v tom hybridu a dal jsem si to nejdřív do Oxvik Slim C s viněnýma hlavama, mám tady tu limitku, potom do klasické Oxvik Slim Pro a potom jsem si to dával ještě do Skylineu. A musím říct, že ve všech těch MTLkách mi ten likvid neskutečně chutnal. Tenhle likvid je totiž za mě osobně naprosto geniální věc, až na jednu věc, kterou si musíme uvědomit, a to je opět to, že to zkrátka jednoduše není vaječňák, protože v tom prostě nejsou vejce. A ačkoliv, když pijete vaječňák, to by vás asi nenapadlo, tak tam chybí žloutky, to je sice pravda, ale tady si nejenom řeknete, hele, tam něco chybí. A tady ta prababička, kromě toho, že mi občas dala líznout vaječňáku, tak mi dělala i takovej dezertík. A to je to, že vzala prostě dva žloutky a rozškvrdlala je s cukrem. A bylo to naprosto geniální. A je to vlastně chuť, která mi v tomhle tom trošičku chybí. Jenže když se teda odprostím od toho, že jsem velký internetový hrdina, co tu příchuť prostě strhá jenom kvůli tomu, že ve vaječňáku nejsou vejce, když je to docela podstatný point, tak tahle věc je naprosto geniální, protože je to vlastně přesně to, co je napsané tady v tom popisku. Je to výborné kondenzované mléko, které absolutně, jakože absolutně neobsahuje jakoukoliv negativní vlastnost mléčné či smetanové příchutě ze světa vapingu. Spousta mléčných či smetanových příchutí má jednu obrovitánskou nevýhodu a to je taková podivná nakyslost. Potom vlastně, víte, zkusím se vás něco zeptat, jo? Kdy je mlíko kyselý? Když je zkažený, že jo? Kdy je smetana kyselá? Když je zkažená? A potom, když máte příchuť, do které výrobce použil moc mléčné příchutě nebo špatnou mléčnou příchuť, tak je to zkrátka jednoduše lehce nakyslé a v některých případech už to nepřipomíná zakysanou smetanu, ale prostě zkažený mlíko. A tohle je prostě čistokrevný kondenzovaný mlíko. A tečka. Nemám k tomu další jako věci.
Je nutný si uvědomit, že samozřejmě ta chuť není tak brutálně intenzivní, jako když se napijete kondenzovaného mléka. Ta příchuť je příjemně sladká, jo, Adam ty věci nedělá úplně přeslazený, že jo, známe to. Je příjemně sladká, pokud to někomu chybí, kupte si normálně sukralózu, ve e-shopech to mají a můžete si doslazovat úplně cokoliv chcete. Jo, a k tomu všemu máme právě tyto vanilky z kořice a na konci cítím u každého výdechu lehkej oříškový ocásek. A tohle je prostě skvělý. Je to vlastně takovej vegetariánský nealko vaječňák. Vegetariánský, dobře, vejce vlastně nejsou asi, jako vejce jsou spíš veganská. Takže to je polovičně veganský, protože mají kondenzovaný mlíko, napůl veganský nealko vaječňák. A je to naprosto geniální. Musím se přiznat, že mi tam v té chuti trošičku chybí, nebo respektive hledám ho, ten právě hřebíček, který tam stále nemůžu najít. Jak jsem říkal, 3 zařízení, hřebíček tam stále necítím, nepamatuju si, nebo nejsem si jistý, jestli jsem ho tam loni na DL-ko cítil, ale tahle příchuť mě fakt jako baví. Chci ale zdůraznit jednu věc. I přesto, že jsem to lil do zařízení, které podávají tu chuť velmi intenzivně, tak ta příchuť je spíše jemnějšího rázu. Hoďte mi do komentářů, co říkáte na vajíčkách bez vajec. Mějte krásný zbytek týdne a zase příště. Čau.